Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou dětěně a v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení. Prosím, poslouchejte kolegu a slovo, které řekne, mi potom napovíte po slabikách. Posloucháme. Klidně. Klid. Ně. pondělí. Pon dě lí. Krásně. Krás ně. Pěkně dělíte na slaviky. Hlavně. Hlavně. Rozdělí. Roz, dě, lí. Viděli. Vy, dě, li Třešně. Třešně. Seděli. Se. Je li Útěky. Ú-tě-ky. Hodně. Hod-ně. Jabloně. Jab-lo-ně. Vyšně. Vyšně. Výborně. Zvládli jste celé cvičení úplně skvěle. Gratuluji.